Hotel City Club se nachází pouze 15 minut pěšky od Václavského náměstí a 7 minut pěšky od nejbližší stanice metra a tramvaje I.P. Pavlova. Hotelová prostorná recepce zajišťuje 24 hodin denně servis, směnárnu, prodej pohledů, turistických výletů nebo suvenýrů. I zde se nabízí možnost připojení k internetu zdarma pomocí Wi-Fi. Hotel má k dispozici 1, 2, 3 a 4 lůžkové pokoje. Každý z těchto prostorných pokojů je vybaven elektronickým bezpečnostním systémem, telefonem, sejfem, satelitní televizí, toaletou a sprchou. V ceně ubytování je i snídaně servírována formou švédských stolů denně od 7 do 10 hodin v hotelové restauraci. Pro hosty nabízíme garážové stání v objektu hotelu. Těšíme se, že nás navštívíte.